kapitolu 11. kapitola Janova evangelia hovoří o velkolepé události vzkříšení Lazara. Ježíš opustil Judsko, protože atmosféra vůči němu byla již dost nevraživá, a přichází za Jordán, do Betánie, která je za Jordánem, kde křtil Jan Křtitel. A tam ho dostihne zpráva, že jeho přítel Lazar je nemocný. Co dělá Ježíš? Překvapivě se nevydává na cestu, ale zůstává tam, kde je, 2 dny, a tvrdí, že tato nemoc není ke smrti, ale ke slávě Boží. V každém případě pak odchází a odebírá se do Betánie. A když přichází do Betánie, nalézá sestry Martu a Marii, které se pouštějí do hovoru s Ježíšem. Ale Lazar je ku podivu již 4 dny po smrti a pohřbený. Svatý Augustin ve svém komentáři k 11. kapitole Jana hovoří o 3 vzkříšeních, která najdeme v evangeliích. První je vzkříšení Jairovy dcery, která se nachází ještě v domě. Druhé vzkříšení je syna naimské vdovy. Tohoto chlapce již odnášejí k pohřbení a vycházejí z vesnice. A třetím je Lazar, který je již 4 dny v hrobě. Augustin v tomhle spatřuje situaci hříchu a stupně hříchu. V případě Lazara nejde jen o případ smrtelného hříchu, to znamená rozbití vztahu s Bohem, a tudíž duchovní smrt, ale je to přímo řetěz, pod nímž hříšník nic nezmůže, je pohřben. Nemá už možnost slyšet Boží slovo, prostě nic. Opravdu potřebuje nadpřirozený zásah. Přečtěme si to přímo z Janova evangelia 11. kapitoly, veršů 38 až 44. Ježíš, znovu rozhorlen, přichází k hrobu. Byla to jeskyně a na ní ležel kámen. Ježíš řekl, zvedněte ten kámen. Sestra zemřelého Marta mu řekla, pane, už je v rozkladu, vždyť je to 4. den. Ježíš jí odpověděl, neřekl jsem ti, že uvidíš slávu Boží, budeš-li věřit? Zvedli tedy kámen. Ježíš pohledl vzhůru a řekl, Otče, děkuji ti, že jsi mě vyslyšel. Věděl jsem sice, že mě vždycky slyšíš, ale řekl jsem to kvůli zástupu, který stojí kolem, aby uvěřili, že ty jsi mě poslal. Když to řekl, zvolal mocným hlasem, Lazare, pojď ven. Zemřelý vyšel, měl plátkem svázány ruce i nohy a tvář zahalenou šátkem. Ježíš jim řekl, rozvažte ho a nechte odejít. Když se přidržíme této analogie s perspektivou smrtelného hříchu, hříšného stavu, vidíme zde jeden fakt, který můžeme aplikovat na náš život. Kolik našich vztahů je nemocných a jsou v rozkladu? Jsou to situace zrady, nevěrnosti, situace, které se stávají nesnesitelné. A velice snadno na to reagujeme zcela lidsky a říkáme, už dost, už dál nemohu, položím na to kámen, končím s tímhle člověkem, protože už nechci cítit ten rozkladný zápach. Tohle je lidské řešení, kterým však Ježíš přišel otřást. Ježíš přišel převrátit kritéria, mentalitu a také naši Betánii. Betánie z hlediska významu slova znamená dům chudého, dům chudoby. A tam, kde je hřích, tam je chudoba, tam je bída. A tak co dělá Ježíš? Přichází a říká, odstraňte ten kámen. To je první krok k tomu, abychom mohli vidět Lazarovo vzkříšení. Musíme odvalit kámen. Čemu nás to učí? Nikdy na nic nepokládej kámen. Nikdy neházej flintu do žita. Neříkej, už dost, už nemohu. Nepřestávej se modlit. Pán i v situaci chronického hříchu může učinit změnu. A tenhle zázrak vzkříšení nás tomu plně učí. Ježíš je vzkříšení a život. On má moc vše změnit. I převrátit chudobu, kterou máme doma a v našich vztazích. Po příkladu toho, co se odehrálo v Betánii, i my se nesmíme nikdy přestat modlit, nikdy pokládat kámen. A navíc, jestli jsme ho již položili, tak uposlechnout to, co říká Ježíš, a zvednout ho. To je ta základní věc pro to, aby mohl říct, Lazare, pojď ven. Situace, vztahy, probuďte se k životu, v Ježíšově jménu. S tímto přáním se s vámi loučím od Tiberiackého jezera.